You can always come into me.
Tak, ahoj, čau, čau. My teďka půjdeme na team fight. A team fight ne. Mafia 2. Půjdeme zase s Joe Barbarou a uvidíme, jak to půjde. Tak jdeme na to. Aha, já jsem se vypnul tohle. Tak. Jdeme na to. Tak. Tak, šup. Šup. A jdeme na mafii. Pracovat v příběhu. Můj barák zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měl problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel bez stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joem novýho parťáka. Narejden. Haló, Vito, tady Henry. Nazdar. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. Bouchačky nějaký mám, takže pohoda. Jdem.
Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Klementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2 500 dolarů. Pak dalších 1 000 dolarů za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? To jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo, pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co je ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser, zabíjí lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak, Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Do prdele. Chci mu krát nějaké auto. Proč tady? Proč tohle? Za kým to vlastně jdeme, Henry? Jmenuje se Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude, ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali? Znám tři další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samopalem. Tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý, nebo co? Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? No do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit? Jo, chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Jo, tak tady to je.
Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mi. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam mi namít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru o 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbíjí vás mečem a budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Dobrá práce, Henry. No jasně. Říkal jsem vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Ty jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesný. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. A tě jí ze mě lehká. A co ty, Joe? Jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. To beru zpátky. Půjdeš rovnou do pekla. To jsi uvědomil až teď? Nebojte se, budu vám v oběma držet flek. Víš, už jsem o lichváři jménem Bruno slyšel, musí to být ten samej. Jo, a co slyšel? No, znáš Kabamikyho, ne? Toho, co umyvá hajzli v Karlově restauraci. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakýmu židovi ze sousportu. Chápeš, kam tím mířím? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, krap je debil, nám se nic takovýho nestane. Tak
teďka. Fajn, jsme skoro tam. Projeď branou na nádvoří. Tak jo, za mnou, chlapi. A nechte mě mluvit. Hej, potřebuji něco od vašeho šéfa. Zdravím, pane Tomasino. Tak jo. Vítej, Henry. Zdravím, pan Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů. Fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. Fajn, chlapi. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Dobrý den, pánové. Skurvená pas. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině. Střílej, Vito. Hlídej nám záda. Píchni mi trochu. Tak pojď. Jdou další. Počkat, máho. Bingo. Pěkný, ale furt jich je moc. Pojďte. Máme prdele, tu do zpátky nemůže. Utíkejte. Pohněte prdelí. Kdo po mně střílí, šlepejma. Hlídej nám záda. Musíme se rozklad dolů. Vito, vykopni ty dveře. Dapton, díky moc za follow, díky moc. Vítej tady, ahoj. Ty chlapi to furt nechtěj pohodu. Tak jo, jdeme na to, Vito. Tak hurá na ně. Obejdi ho, Vito! Tohle tě naučili v armádě? Díky moc za hosting, díky moc.
sráče, ne? Ten je můj! Jsem nejlepší! Kurva, líp to neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli! Vedle se, hajda. Co? No, budu ty sráči. Já jsem tady, kreténe! Fajn, Vito, jdeme na to! Jdeme na to. Koho ty budeš zabíjet? Kurva, líp to neumíš, to seš pěkně v prdeli. Seš v pohodě? Nic to není. Jdeme, Vito. Budu tě krej. Pěkně. Oddělej ho! V pohodě. Jen po něm! A on tam byl. Hryzelé rád. Tak od znova. Fajn, chlapi. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Dobrý den, pánové. Skurvená past. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině! Střílej, Vito! Hlídej nám záda! Tebe bych nechtěl nasrat. Jdou další! Počkat, mám ho. Nechný, ale furt jich je moc! Pojďte! A do prdele, tudy zpátky nemůžeme. Utíkejte! Pohněte, prdelí! Hlídej nám záda! Chodte kopnům, chlapi! Nemá smysl zůstávat nahoře! Musíme se dostat dolů! Tak jo. Jo, tak jo, jdeme! Ne, to furt, ne, něco pro tebe mám! Tak jo, jdeme na to, Vito! Tak hurá na ně! Tebe bych nechtěl nasrat. Na to. Jseš v pohodě? Budu tě krejt. Sundej ho! Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. Dolů. Ten je můj! Jsem nejlepší! Přece jen nejsi úplně zničený. Se. Sakra, že ješ. Jen škrábnutí.
Bady. A do prdele. Kurva, lík to neumíš. Sundej ho! To seš pěkně v prdeli. Pomozte mi! Kurva, tě krej! To je tebe mrtvola, hajte! Tak hurá na ně! Píchni mi trochu! No. To se nás snažíš zabít? S tebou je to horší, jak jezdit s ženskou. Tak jo. Kurva. To bylo zasraně těsný. Tak. Ještě to neskončilo, jdou po nás. Kurva, ztrať se jí! Chceš v pohodě? Ten je můj! Co pak, debile, bojíš se? Po něm! Jo, tak jo, jdeme! To, tak se pohni! Máme tady bělocha, má velkou střelnou zbraň. Co to kurva bylo, Henry? Rozumím. Tušení. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vydrbat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zaves nás k tomu starému skladišti v Hunters. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než tenhle. Půjde. Však horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodáme? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Copak, snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vidět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně. No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem vzdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme no, do Hunters. Si... A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám... Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme do konce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapi. Nech špracha. A jen zdrž. Dobrá, jak se to řekl, kurva. Uber, nebo nás zabiješ všechny. Hele, uklidni se. Tak jo, pojdeme. To je to si poslala. Jako
Tady jsme. Nechte mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapi, tak žádný blbý tak, vtipy. Jo. Jasný, Joe? Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracený kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry. Co se ti nelíbí? Najednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. Ty mi ani nedáš dýško? Ty chceš dýško? Dám ti místo toho radu. Ať tě po cestě ven nepraštěj dveře do prdele. Ty seš vždycky gentleman, co, Joey? Prostě se kurva seber a vypadni. Hej, Gino, chceš se přidat? Hej, doufám, že je tam místo pro tři. Barbarův bordel? Vy máte prachy, my máme štětky. Vito, tady Henry. Máme problém. Jaký problém? Stavil se za mnou Eddie. Karlo ví o tom kšeftu a poslal Eddieho pro podíl. Kolik? 60 vtáců. Kurva, tolik? A co budeme dělat? Já fakt nevím. Nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. Setkáme se v parku, o tomhle nechci mluvit po telefonu. Fajn, hned tam budu. Joe, musíme jít. Co? Proč? Teď, Joe, řeknu ti to po cestě, pojď. Tak jo, holky, až půjdete, zamkněte za sebou. My máme s Vitem práci. Tak co se sakra děje? Ten telefon, to byl Henry. Karlo nám na ten kšeft přišel. A kurva, víš, že jsme v tom jeli i my? Nemyslím si to. Promluvíme si o tom v autě. Kam jedeme? Do Lincoln Parku. Za Henrym? Jo. Tak jo, co říkal Henry v telefonu? Je v pohodě? Zněl v pohodě, ale Karlo si vzal svůj podíl. Kurva, přesně jak Henry říkal, že udělá, kdyby to zjistil. Jo, ale teď máme problém, protože nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. A do prdele, co budeme sakra dělat? Já nevím, třeba na něco přijde. Ale rudá se, čau, čau. Jo, Henry bude vědět, co je potřeba. A pak se máš? Jo, jde to. Jde to. Hahahaha.
Já, já. Kurva. Tam to bude na plech. Já jsem řidič, ty vole. A tady se koukám, kam nemám, víš? Jdu čet a pak se nedívám na cestu. Henry je v poslední době jiný. Najednou je takovej... Co to... Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je Henry. Čím to do něho kurva máte? On má bouchačka! No tak, neschovávej se. Tebe bych nechtěl na sem. Co pak je, ty nebojíš se? Nejseš moc silnej. Vidívej, auta si mě střela. Jsem nejlepší. Tvé, já jsem nepřebytal. Ne. Kurvalík to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Kurva. Kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci. Do prdele. Kdo jen může udělat něco takovýho? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry. Podívej se na to, Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Ach. Joe, pojď. Musíme vypadnout. O Henryho se postarej policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fed. Wong. Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kulka by stačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to magoři. Všechny je nasekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mě je to fuk. Hej, Henry je mrtvý, to nás chceš taky nechat vodělat? Musíme na to chytřit, jo? Je mi fuk, jak to uděláme, pokud ty kurvy budou mrtví, až budem hotový. Tak hele, nejspíš je jich víc než dva. No a? Čím víc, tím skurveně větší sranda to bude. Jo, jenomže my jsme jenom dva. A pokud nechceš zavolat Karlovi a říct mu o našem průseru a požádat ho o nějaký chlapy. No jo, jasně, chápu. Fajn, ale slib mi, že nezačneš dnes vstekle střílet, jak máš ve zvyku. Musíme to udělat chytře, dobře? Tak jo. Blížíme se pomaličku ke konci, no. Až začneme Mafii 1. Pomal trochu, Vito. Jsi moc blízko. Já vím, taky ho vidím.
Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a sebereme ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned, vyber si. Jdeme na ně. Mě líto, pánové, tohle místo jen pro členy. Tady máš svůj členský poplatek. Zatraceně, Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu, teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Zatraceně, Joe, vidíš, proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gong? Ty zabij toho buzina, to zabavit. Má bouchačka! No tak, jak se ti to líbí, co? Tak hrvím s tebou, psi. Živej. Ty živej? Kde on střílí? Hej, pěkný výstřel, Vito. Bacha, střílej z hora! Vylez, ty zbabělej pes! Pojď, Vito, přesunem se nahoru. Počkej, já se pozběrám. On má bouchačka. Sudej toho chlapa na schodek. Na něj. Podívej se tam. Nahoře, v okně. Chyba, do mě se zrát. Tak pojďte, nešikmovoký sviňáci. O kurva. Napadala tady. Ještě jsou tady tři. Odkud kurva všichni lezou? Tady někde musí být zasranej tunel až do Číny. Stepni, hejzle! Hej, hej! Hej, pěkný výstřel, Vito. Jdi na něj! Likujete, že jste se do nás začali srát, co? Nasekám tě na kousky! Dostal mě. Dostal jsem blbě. Musím za ten ult. Už tam budu. Mě líto, pánové, tohle místo jen pro členy. Tady máš svůj členský poplatek. Zatraceny. Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu. Teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Zatraceny, Joe, vidíš, proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gong? Zabij toho buzeranta, zabare. Litujete, že jste se do nás začali srát, co? Už on mrtvej? Všechny je pozabíjí, do posledního. Hej, pěkný jistřel, Vito. Tady jsi skončil. Král. To je zase masakr. No tak, Vito, pozabíjí je všechny. Hrvá se. Pojď, Vito, přesunem se nahoru. Udej toho chlapa na schodek! Zbývaj ještě čtyři, Vito! Nahoře, pohně! Stechni, hajzle!
peklá rána. Odkud kurva všichni lezou? Tady někde musí být zasranej tunel až do čím. Nejseš moc silnej. Rychle je posílej, Vito. Musíme najít Bonga. Ještě toho posledního. Zbírá nějaké zbraně. Ještě někdo samopal, ne? Tady asi už někdo. Dobrý. Víc. Má bouchačka! A zabijem! Kam on trefil? Jiná vláda! Práče. Ten Joe. A kam šel? Fajn, běž první, Vito. Jseš menší cíl. No tak ti teda nikdo. Hej, říkal jsi, že na to musíme chytce, ne? Tohle je za Henryho, hajzlové. Dobrou noc, Charlie Chene. Kde je ten zasraný čurák? Někde tady musí být. Jdeme. Sakra, pořád sem lezou další a další. Kolik tady těch kurev je? To je fuk. Nábojů mám za tyto. Jdi na něj! Neboj, vy za mě, mamíka. Vito, ukážem jim, proč se do nás neměli srát. Podívej se. Když se zrovna ty bojíš nadělat trochu randálu. Je jich moc, sundáme ho hezky tiše. Jseš duchej, říkal jsem potichu. Nejseš moc silnej.
Jdu na to. Kurva, líto, neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Tebe bych nechtěl na sebe. Čela tvoje rodina. Bude z tebe mrtvo, hajzle. Jdeme vy to. Vylezeš a bojuješ jak chlap. Hned se vzdej. Ty se zrovna ty bojíš nadělat trochu randálu. Je jich moc, sundáme ho hezky tiše. Je to vždycky těžší, jo. Ale to tady je strašně moc, ty vole. Sebou. Kurva, to bylo geniální. Dobrý, co? Ve výtahu jsou další. Jsou jak zasraný chlap. A tam je! Tady jsi skončil! Prdele. Psst, tiše vy to. Podni se zrovna, ty bojíš nadělat trochu randálu. Je jich moc, sundáme ho hezky tiše. Fajn, teď opatrně prolezem tudy. Vezeme to potichu. Tak nám to říkám. Psst, tiše vy to. Podni se zrovna, ty bojíš nadělat trochu randálu. Je jich moc, sundáme ho hezky tiše. Pěkně, fajn, teď opatrně prolezem tudy. Ale to spadá, ale...
Vylez ze svý díry, ty zasraná kryso! Dřív nebo ve výtahu jsou další! Stojí jak zasraný šlap! Bez tebe mrtvá, hajzle! Neboj, jsi za dvěma, Mika! Jdeme vy to! Počkat chvíličku. Tebe bych nechtěl nasít! Dělám dojem sám na sebe! Celá tvoje rodina bude mrtvá! Tady já... Líp to neumíš? Šeran. Jdu na to! A doprala. To byl poslední. Tak vidíš, zatím to není tak špatný, co? Dobře, ale co když nás někdo pozná, donese se to Karlovi. Proto za sebou nenecháme žádný svědky. Dole budou nejspíš další. Připrav se. Tak. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký! Co vy tady chcete? Co si kurva myslíš, že chceme? Chceme vědět, proč jste zabili našeho přítele. A taky chceme peníze, které jste mu sebrali. Neměl jsem na výběr. Váš přítel byl vládní informátor. O čem to kurva mluvíš? Náš kontakt ve Federálním úřadě pro narkotika mi řekl, že jim Henry Tomasino předal informace o naší dohodě. To je skurvená lež! Ty mě chceš namluvit, že Henry byl práskač? Ano, ale už není. To je hovadina. Nedává to smysl. A předpokládám, že jsi taky neměl nic společného s podrazem hned po tom, co jste uzavřeli ten kšeft. Myslíte si, že bych tak hloupě riskoval a zničil si vlastní továrnu? To byl jen další důvod, proč se vás bavit. Od začátku s vámi byly jen problémy. Jo, no tak tví problémy právě skončily, frajere. Kde jsou naše prachy? Už tady nejsou. Cože? Tak kde sakra jsou? To vám nemůžu říct. Pokud nám to neřekneš, rozmažu ti tvůj skurvený žluťácký mozek po celý místnosti. Kdybych vám to řekl, stejně bych byl mrtvý. Fajn, jak chceš. Ty se zbláznil. Co jsi s ním chtěl dělat? Pustit ho? Mohli jsme z něho dostat víc. Mrdat, stejně by nám nic neřekl. Tyhle hajzlové jsou tvrdý. Měli bychom prasknout dobu dřív, než přijdou fízlové. Řekl bych, že budou mít nějakou dobu zavřeno. Kdybychom měli čas, vypálím jim to tady do základu. Pojď sem. Jsme hledali. A kurva! Vy to, musíme vypadnout! Je jich moc, rychle se ženkáru! A on zase ty roky, blbá. Ten chlap je magor! Musíme ho dostat! Rozumím! Tak najde káru, a kterou ty vole? A kurva!
Vito, musíme vypadnout. Je jich moc, rychle se ženkáru. Ten chlap je magor, musím ho dostat. Píchni mi trochu. Ano. Líp to neumíš? Tak, já mám to úplně nevím. Policista zasažen, zastrte to svíji! Rozumím. Tohle tě naučili v armádě? Fajn, ztratili jsme se jim. Zavez mě domů, Vito, potřebuju drink. To bylo pěkně na hovno, co? Jo, nechci o tom mluvit, jen mě zavez domů, jo? Dobře. Žádám o vytvoření zátrasu poblíž metra v čínské čtvrti. Kolik těch policajtů tady pojede? Tenhle kšeft, to byla skurvená katastrofa. To mi povídej. Henry je mrtvej. Nemáme prachy pro Bruna. Pozabíjeli jsme půlku Tongu. Jestli si budou myslet, že nás poslal Karlo, bude válka. Jsme v prdeli. Jo. A pokud Karlo zjistí, kdo ho do toho navez? Co když byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív seženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Ale já už na to dneska seru, potřebuju drink, zavolám ti ráno, nějak to vyřešíme. Dobře. Uvidíme se zítra. A Vito, dávej si majzla. Tak jo. Schody do nebe. Vito, seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pozádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu skvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Kde jsi vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera jsi zdal pořádně do nosu, a co? Taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Jeď do Greenfieldu. Fajn, řekneš mi teda, o co jde? Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem. Bude to pohodička. Proč? Eddie říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty.
Dal mi tu hlavobálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. Proč si ta sakra ta druhá rodina neudělá sama? Eddie říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálům, tak ho určitě hlídali. Co když ho hlídají i teď? I kdyby jo, dostanem za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujem každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práci. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. No, přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Jedem. Jestli poznáte, z čeho je tohleto, než to uděláme. Určitě na to přijdete. Spadá je do blbě. Au. Víš, co mu máš říct? Jo. Tak jdem na to. Pan Angelo? Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Problémy hledat. Jak jsem říkal, pohodu. Asi metr 80, vysoký červený rozdíl, jedná postava. Prdele, zdrhej. Kurva, mizme. Rozumím. Hlásím vraždu! Tady agent Lee, potřebuji policejní podporu v Greenfieldu. Rozumím. Nezatraceně! Bez tebe mrtvola, hajzle! Byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Eddie je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme zvědět.
Kurva, to bylo těsný. Hodně do Kingstonu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Eddie zaplatil předem, tady máš podíl. Štěstí se zháněním peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma. Tady je jiné auto. A tohle nemůžu říct. Tohle to. Delta Radio, EDLT, Empire Bay. Tak jo. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Rozumím. Co chutneš? Tak už jsem zde, nemáš žádnou šanci. Jdeme na přistaviště.
brzda. Vito! Díky, že jsi přišel. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. S čím? Frank organizuje posouzení s dalšíma šéfama a vzal si skoro všechny mý chlapy jako ochranku. Takže nemám nikoho, kdo by se mi postaral o tuhle práci. Dereku, ti chlapi furt nechtějí pracovat. Cože? Proč? Kvůli tomu flákačovi, který ho si vyhodil. Do prdele. Víte, ta další věc bude muset počkat. Můžeš nám nejdřív pomoct tímhle? A co se děje? Ale jeden flákač nepřišel do práce celý týden. Dělal, že je nemocnej, debil. Tak jsem ho vyrazil. No ale jeho kámoši jsou nasraný a vyhrožujou stávkou. Stačí, abych se tam ukázal s pár chlapama, kteří vypadají dost ostře. To jim nežene strach a zapomenou na to. Hele, dám ti za to 1000, bereš? Tak jo, takovým penězům se nedá říct ne. Dobře, bude stačit, když budeš stát za mnou a tvářit se drsně, že jo, Steve? To se uvidí. Ti skurvenci jsou fakt úplně vypatlaný. Tohle není první případ, kdy jsem s nima problémy. Kolik jich tam je? 3, 4, 10. Jak to mám kurva vědět? Záleží na tom snad. Ne, jenže. Co s nima uděláme? No to záleží na tom, jak půjde to odborový vyjednávání. Hlavně mě nechte mluvit. Nepotřebuju, abyste otevřeli hubu a ukázali jim, jak jste blbí. Takže, v čem je problém, chlapi? Chceme, abyste vzal zpátky do práce velkýho Johna. Kdo bude a nebude pracovat, to tady rozhoduju já. A já řekl, že má padáka. Jen chceme, abyste ho vzal zpátky. Má rodinu a potřebuje práci. Už jsem se rozhodl. Já vám to říkal. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit. Klid? Dobrým. Dřeme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako se, s Johnem. Malíku. Už o tom zasraným flákačovi nechci slyšet ani slovo. Komu říkáš flákač? Na toho chudáka spadla při práci bedna. Když dřel na tebe, zlomil si obě ruce. To je jeho zasraný problém, ne můj. A teď vám radím zpátky do práce, než bude mít ruce polámaný i někdo další. Ty zatracená svině! Chlapi, fakt mě začínáte srát. Není potřeba přistupovat k násilí. Prosím, odložte to. Nestojíme o problémy. Mně to tak nepřipadá. Teď to naopak vypadá, že máte velký problém, co? Takže pokud si nechcete hledat novou práci, do 10 minut budete všichni dřít jako koně. Vidíš, Víto, jenom nadávaj a frflaj. Víto, ty jsi skeletův kluk, že jo? Tvůj táta o tobě pořád mluvil. Jsi mu hodně podobný. Ale proč děláš pro tuhle zasranou svini, po tom, co udělal tvýmu tátovi? Zavři kurva teď hned klapačku. Neposlouchej ho, Vito, kecá samý blbosti, pojď půjdeme. Samý blbosti, jo? Ta svině nechala zabít tvýho tátu, Vito. Cože? Jen se tě snažej poštvat proti mně. Dereku? Hej, přestaň na mě mířit. Proč se ho nezeptáš, jak se tvůj táta tu noc utopil? Viděli jsme ho, jak jde někam se Stevem. A pak se Steve vrátil sám. Celý mokrej. Přestaň s tím na mě mířit. Co se sakra stalo mýmu tátovi, Dereku? Zbláznil ses. Komu budeš věřit? Mně nebo těm nezaměstnaným poserům? Známe se už dlouho, Víto. Vzpomínáš? A proč jsi byl celý mokrej, Steve? Zkoušel jsi ho zachránit? Protože se ten debil nechtěl utopit sám. Už hubu. Víto, přísahal si. Byl jsem u toho. Naše věrnost rodině je větší než k našim vlastním rodinám. Řekni to mý mámě. Mám ho zabít? Ne, tady ne. S ním to vyřešíme pozdějic. Zklamal jsi mě, Vito. Opravdu. Udělám kurva víc, Dereku, než že tě jenom zklamu. Tvůj táta? Teď ne, musím toho zmrda dostat dřív, než stačí zdrhnout. Je třeba dát tomu tlustýmu hajzlovi lekci. Vidí, kde jsi to vzal? Na tom nezáleží. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustý hajzl dostane pořádnou lekci. Končíš přístavu jako tvůj fotr! Oh.
Nikdy jsem ti nevěřil! Už od první chvíle! Klasický Colt, to je dobré. Ještě furt mi tam třeba hodně mluvit někdo! Jakej potrstatový sinátor, co by to? Chybí ti můj potr, ví to? Neboj se, brzo ho uvidíš! Je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Vítor se o sebe dokáže postavit. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak jdem, Vítor. Hlídáme tě záda. Skončíš v přístavu, jako tvůj fotr. Ale
prochází. Tvůj fotr, Vito! Neboj se, brzo ho uvidíš! Ještě furt bychom se mohli domluvit, Vito! Vito, děláš největší zatracenou chybu ve svým životě! Víš, co se stane, až se o tom hlavy ti to zvědějí? Jakej fotr takovej sinátor, co by to? Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Ty to si o sebe dokáže postavit. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak jdem, Vito. Hlídáme tě záda. Končíš přístavu, jako tvůj kon. Nemáš stýla, ty sráči. Už sedí. A náhodno, že já tam nemám kde se ukryt, ty vole. Co si vůbec myslíš, Vito? Myslíš si, že můžeš kurva udělat něco takového a pak jen tam odejít? Jseš v hajzlu. Vito, děláš největší zatracenou chybu ve svým životě! Jakej potom takový synátor, co by to? Vole. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Neměli jste tě. Ty to si o sebe dokáže postarat. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Končíš přístavu, jako tvůj fotr. Ah!
nevěřil. Už od první chvíle. A tam to začíná být kluky. A dost. Zbíráme se nějaké zbraně. Ale to nejde nahoru. Nejde. Já se můžu skryt, aby po mně neházel. Chybí ti tvůj fotr, Vito? Neboj se, brzo ho uvidí! Až s tebou skončím, nakrmím s tebou krysy! To děláš největší zatracenou chybu ve svém životě! Jakej fotr takovej synátor, co by to? Tak, teď už jenom ten Derek. Co si vůbec myslíš, Vito? Myslíš si, že můžeš kurva udělat něco takovýho a pak jen tak odejít? Jseš v hajzlu! Nereku, jestli. Ještě furt bychom se mohli domluvit, Vito! Víš, co se stane, až se o tomhle lidi dozvědějí? Ne, ten ne. Vito, děláš největší zatracenou chybu ve svém životě! Co si vůbec myslíš, Vito? Myslíš si, že můžeš kurva udělat něco takového? A pak jen
Jakej fotr takovej sinátor, co vy to? Ještě furt bychom se mohli domluvit, vy to! Chybí ti tvůj fotr, vy to? Neboj se, brzo ho uvidíš! Až s tebou skončím, nakrmím s tebou krysy! Ty to děláš největší zatracenou chybu ve svým životě! Ještě furt bychom se mohli domluvit, ví to! Co si myslíš, Vito? Myslíš si, že můžeš kurva udělat něco takového a pak jen tak odejít? Jseš v hajzlu. Víš, co se stane, až se o tomhle lidi dozvědějí? Počkej, já se postarám o tebe, ty debile. Zdechneš tady, Vito, stejně jako tvůj fotr. Strávil jsem celý život snahou vyhnout se chybám, který udělal můj fotr. A pak jsem zjistil, že dělám to samý, co on. Bylo dobrý konečně znát pravdu. A Derekova smrt mi pomohla vyřešit další problém. Tak a jsme ho konečně zabili. Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. My. A co policajti? Jo, ty by mohli dělat problémy, ale všichni, co to viděli, budou přísát, že to byla sebeobrana. A ty jsi tady nikdy nebyl. Tak jo, tak hodně štěstí. Ježiši Maria Josefa, spaste jejich duše. Organizovaný zločin? Nesmysl. Potakne se. Ahoj. Je tady nějaké auto. Nejprve se musíme převlíknout. Máme se nějaké auta. A je to? Z auta tomu Eskimo. Tak. Najdeme první do nějakého obchodu, abych se mohl převlíknout. A
aby mě nehráli po dole, takže tady jdem sem. Dobré odpoledne, pane. Hola. Je to ručně šité. Pro vás jen to nejlepší, pane. Tak, krása. A je tu se si jen dobře. Promiň, zas, pane. Pane, kozak. Saka? Teď můžeme jít začít. Tam. Tak, musíme podat nějaký ty. Krása. Teďka to odvezem. Uvidíme, kolik peněz z toho dostaneme. Musíme mít dohromady 35 tisíc, takže. Co se děje, kluku? Promiň, Vito, teď fakt nemám čas, možná někdy jindy. Stav se zítra. Ah.
A šetří 27 tisíc, tak ještě. A dvě auta. Ještě pár aut. Musím dojist. Zase dvě auta. Kam víc aut. Policajti doufám nezatočí, zatočí. Takže počkáme, až odjedou. Já nic, pane policista. To by mělo stačit. To je za Joe'a. Tamhle brokovnici. Jeden samopál, druhý samopál, molotovy. Jdeme.
Nějaké pěkné auto bych chtěl. Dáme. Ale pěkný. Tohle to. Líbí. Around their living rooms, drinking their martinis to see how kooky they can be about teenagers. Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny později Joe nebyl pořád doma. Začínal se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. Šest hodin později. Možná se Joe zastavil za Eddiem do Falconu. Vito, dobře, že seš tady. Hele, slyšel jsi, co se stalo? Co se děje? Henry je mrtvej. Cože? Číňani ho nasekali na kusy na ulici za denního světla. A proč? Takže ty o tom nic nevíš. No, Henry mě nabízel nějaký kšeft, ale nešel jsem do toho. Co se stalo? No, Henry je, teda byl debil.
kšeftoval s drogama s Tongama. Věděl, že se to nesmí a nechal se chytit. Karlo mu napařil jen malou pokutu a řekl mu, ať se na to vysere. Ale Číňani Henry ho zradili a nasekali ho uprostřed parku na kusy. Dobrno. Se šluťákama nemá smysl dělat kšefty. Ale co je horší, Henry v tom nejel sám. Včera nějaká parta zmasakrovala v čínský čtvrti hromadu šikmovokejch. A oni si teď myslí, že jsme to byli my nebo Vinči. Už vyhrožujou Vinčimu. Jestli se to rychle neuklidní, jsme všichni v pořádný prdeli. Fakt o tom vůbec nic nevíš? Ani hovno, přísahám. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. No tak to máte štěstí. Karlo je teď pryč z města, ale až se vrátí, nebude to pěkný. Tomu věřím. Doufám, že mi nekecáš, Vito. Teď zkusím Giuseppeho. Ten ví o všem, co se ve městě děje. Nějaké lepší auto, třeba. To mě nelíbí. Ve špinavě. To, potřebuješ něco s Károu? Asi. Jen si řekni, co chceš. Díky, kámo, tenhle biznis bokem potřebuju. Giuseppe, hledám Joe a Barbara. Nebyl tady dneska? Ale vy to. Jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den. Neříkal náhodou, kam půjde? No, to neříkal. Myslím, že to ani sám nevěděl. A jak to? No, hledal práci, ale než jsme stačili dokončit naši konverzaci, přišlo pár chlapů a odvezli si ho pryč. Cože? Kdo? Byli to chlapi Vinčiho. Prý si s ním chtěl pan Vinči promluvit. A nevíš, kam mohl jít? Netuším. Možná do té jejich hospody. Do prdele. Je něco špatně? Ještě nevím. Ale dalo by se říct, že v poslední době s panem Vinči moc nevycházíme. Čo, nevypadá, že by měla radost. Mám z toho špatný pocit. Raději půjdu zjistit, o co jde. Doufám, že to není nic vážného. Hodně štěstí, Vito. Čau, Vito. Byla mi potěšením. Ahoj, čau. Přišel jsi zrovna, když bude finále. No jo, jde to. Zabili jsme ty typky v přístavu. A Číňany.
A teďka musíme najít Joe'a. A teďka bude to planetárium. Ani hnout a možná tě nezabiju. Nazdar, chlapi. No, ten má teda prostrach uděláno. Taky tě rád vidím. Opovaž se hnout. No tak, poslechni kamaráda barmana a přestaň dělat blbosti, Vito. Takže nejdřív tě požádám, abys pomalu odložil zbraně na podlahu. A jo, se teda už bude jednička. Barmana strašně svrbí prst na spoušti, že? Nejsem ozbrojený. Fajn, tak co tady děláš, Vito? Tebe jsme tu nečekali. Hledám Joe a Barbara. Prý ho sebralo pár vašich chlapů. Možná. No a co se to snažíte, nic vám s Joem neudělali. Pan Vinci si myslí něco jiného. Chtěl, aby mu někdo něco vysvětlil a Joe se teď snaží. A když už ses zastavil, co kdyby ses k ním připojil? A když se mě nebude chtít? Tyhle bouchačky říkají, že se ti chce. Ale neboj se, je odtamtud krásný výhled. Asi pětkrát, šestkrát jsem to dohrál. Už mnohokrát. Oh, do prdele. A jak se vede, Joe? Ten debil se šel jen vychcát. Skvělý. Ale můžeš mě vysvětlit, proč jsme kurva tady? Ten starý kretén Vinci nevidí, co se mu děje přímo před ksichtem a myslí si, že mu to můžu vysvětlit. Idiot. Aha, šťastný pár je tady. Vítej, Vito. Co se to děje? Nemáte důvod se k nám tak chovat. Nemám důvod? A co ta záležitost s Lém? A pak ve městě propukne peklo. Číňani zešíleli. Všichni servou jako blázni. A teď mi ti šikmoucí mizerové vyhrožují zabitím. Nic už kurva nefunguje. Já už jsem na tyhle sračky starý. Takže mi teď řekněte, co se tady sakra děje. Tak do toho, poslouchám. Pane Vinci, hele, já fakt nevím, co se tady děje. Věřte mě, já ani Joe s tím nemáme nic společného. To jsem nechtěl slyšet. Jo, no, to není náš problém, protože my o tom nevíme ani prd. To je smůla. Konečně, nemáme moc času. Musíme něco udělat. Zkusíme urvat tu trubku. Pomoz mě, sám to nezvládnu. Dobře. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Znovu. Raz, dva, tři. Ha, a máš ty hajzle. Odpornej k sindle, tak pojď ty zmrde. Znamená to potichu. Co je to za zasranej randál? Co je to za zasranej randál? Do prdele utekli! Oh. Stáči, kde se? No, jen se nabíjte. Stáči.
Jsi ho zabil! Kalt je lepší. Dej si tohle, debile. Ahoj Mloktánek, čau čau. Čau čau, lidičky. Blížíme se do finále. Ow. To je sráči. Vylez. Au. Hajzla. Tak. Yeah. Dobrý. Jdem dál. Běž první, budu tě krejt. No jo. Tak aspoň vím, že mě krejš. Ty... Kam si kurva myslíš, že jdeš? Hajda. Pega. Aí tá. Se bojím, že tam je někdo s tím Thompsonem. Docela sere, ale... Jak se ti to líbí, co? Tak pojď! Jo, tak já jdu ty. Kde seš? On bude tam. Vito, pojď sem, tudy vede cesta pryč. Jo, jo. Ty krávo. Tak. Ještě tady jsou ty. Nabí. Tak.
Tak se skapat. Jo, už se to připravuje, ale ještě to není hotový. Bude tady letát, blbečku. Ještě ne, spal jsem do jedny, takže jsem toho měl. Až udělám tohle, tak chci jít na armu a dodělat nějaké věci. Tohle, to střílel. Co chci sebrat? Co chci sebrat? Co to střílí ten bebeček? Jdeme tudy. Což je... VTF? Odkud mě to trefil? Kam si kurva myslíš? Babečko. Máš to tady fakt super. Počkej, nech to. Je dobrá muzika. To je skvělá muzika. Jak se ti to líbí, co? Co to je za muziku? Pojď! To je státní hymna, ty vole. Jo, vlastně, státní hymna, viď. Já jenom, že ji nehráli také dlouho instrumentálně, tak jsem na ní zapomněl. Joe. Hajla. Jsem sám na ně, jako? Nebo co? Jo, kde jsi? Ale on jde včudu, ty vole. Aha. Ale.
bečku. Dole, kde se napadala? To si tady zálezli. LOL! Tak jo, no. To musím zvládnout sám. To asi fakt ze mě dělají prdel, ty vole. Thompson. Zvíváme se náboje. A už je tady. Jsi tam dala šuflíka, viď? To asi děláš prdel, kámo. Karabinu máme, jo. Thompson. Tohle se tohle. To mi tady. My se tam nechce Joey. Jasný. A mě je troli vždycky. Počkej. Granáty, yes. To mě líbí. Tady jsou ty mrtvoly, takže musíme jít tudy. A tady tudy, pojď. Čup. Tady tudy ne, tady závora. Tady tudy. A patrně. Nechci přijít k úrazu. A doprve, doprve, doprve. Tam toho je. Tak dost, kámo. Kde jsou ty granáty tady? No. Dobrý, ne? A tady někdo koukal. Což je? No. Ty vole, zmrdi. Celý se, ale kámo. Ne, je tam. Na tom říži. Ty krávo. Nech mě do prdele.
kam, ne? A hra je vžová, jo, ale tam se nedá blíz. A je tady. Je dole. To je tady ten sráč. Pojď sem, Vito! Až jo. Kam šel? Jsme se dostali z budovy ven. Mokánek, se tam pošiš. No, Vito, dali mi pěkně na prdel. Myslím, že potřebuju doktora. Dobře, zavezu tě k Elgrekovi. Dobrý, ale musíme najít nějaký auto. Pojď se mnou. Tam nevidím nějaký auto, tak si ho vezmem. Když se nadechnu, bolí to, kurva, asi mi polámali žebra. Klídek, Elgreko tě dá dohromady. No jasně, kurva, když zakašlu, mám pocit, jako by mě někdo kopal. Jen seď a nehejbej se, čím víc budeš fňukat, tím horší to bude. Poslouchej, Vito, díky, že jsi pro mě přišel a že se kvůli mě málem nechal zabít. Hele, jedeme v tom oba, ne, jako vždycky, a teď kurva, seď. Seď, než mi zakrvácíš kaloty, já tě budu muset doopravdy kopnout. A vybral jsi skurva vhodnej čas na hraní si na komedianta. Ale teda... No, pěkně vyšel. Ještě malé. Tak a jedem. Se na chvilku budem. Tak, už tam budem. Chceš pomoct? Ne, zvládnu to. Co mám udělat s těma prachama? Vezmi je k Brunovi. Fajn, aspoň si o to nebudeme muset starat. Dobrý večer, pánové. O, co se vám to stalo? Nazdar, doktore. Nakopali mi prdel a z toho kašlu krev. Co se to dneska děje? Jeden z vašich už tady je? Kdo? Jmenuje se Antonio Balsamo. Tony Balls! Co se mu stalo? Někdo chudákovi dal co proto. Nemyslím si, že ještě někdy bude chodit. Cože? Vás to překvapuje? Samá krev, samá smrt. To je životní styl, co jste si vybrali. Jednoho dne vám štěstí dojde. Příště to můžete být vy. Dost proslovu, doktore. Postarejte se o Joea. Ano, ale bude muset počkat, dokud neošetřím Antonia. To je v pohodě, doktore. Fajn, tak pojďte. A hlavně to dej dohromady s Brunem, jo? A vy to...
Díky. Jasně. Uzdrav se. A je mnohem lepší, než je ta trojka teď. Také bych si to řekl. Ta trojka, ta je americká, ta je prostě zmršená, jak to jde. Zmršili to, jak to mohli, no. Krávo. Takže já musím za Brunem. Kde je ten Bruno? Bar. Landstrip. Henry, to nechci. Prasky taky ne. Kam já jsem vůbec jel s těma penězma? A do prdele, já mám málo peněz. O nějakých 110 dolarů. Třeba tak jdeme semka nahoru. Máme tam dát nějaký prachy. Hele, já bych dal normálně ty firmě, co dělala tu mafii, bych dal na výběr. Jakoby takovou zakázku. Hele, udělejte mi Mafii 4 tak, jak byste si představovali, aby měla vypadat trojka. Takže tak. Ta trojka má nejlepší grafiku a zase to stojí všechno za hovno. Normálně jen tak z prdele, nebo jen tak bych prostě udělal to, že Mafia 4, ale zase pod všetkými vývojáři. Nebo by se to jmenovalo jinak, aby to mohli dělat znova, třeba Joe svět, nebo nějak tak. To kdyby udělali, víš, kolik by těch českých hráčů podpořilo tady tu hru. Třeba to by bylo mnoho. Jo, fakt hustý. Mě by třeba zajímalo, jak by pokračoval tady ten, Vito Scaletta, jak by pokračoval dál jako mafián. Jestli by se stal bossem, nebo jak by to dopadlo. Ten konec je takovej, že on se nakonec dohodne. To uvidíme, jak to dopadne. A jak dopadne? Jestli se budeme mstit za to, nebo ne. Takový pokračovaný dvojky, víš? Tvoje dvojka ještě jde. Kolik dostanem? Já dobrý, už je za tím. Za Brunem. Hop. Hele, všichni to nehrajou kvůli ty grafice a kvůli těm hláškám a tak dále, co tam jsou. Ta grafika není tak hrozná, úplně bomba. Ta
takhle by to vypadalo, tak mi to vůbec nevadí. Protože vím, že je to... Že tam budou ty hlášky. Tak dále. Atmosféra. Když se budu dívat do chatu, tak hodně. Ne, mě rozhodí všechno. Když se napiju, tak... Tak blbě odbočím. Abych potřeboval osobního řidiče. Takže tohle, jo. No, teď ty vole. Hele, tak počkat. Od teďka, jo. Dáme to. Dáme... Kolikrát já teda nabourám, jo. Betings. Tak, dáme to procentuálně takhle. Můžete sadit od 1 do 100 a zapneme to na minutu, jo? Na 2 minuty to dáme, jo? Start. Co tady je? Tak. My tam musíme přidat ten. Tak. Vydržte. Teďka něco dělám, tak mi to tam prosím neházejte. Takže od 2 do 100 můžete vsadit. Takže dáme start. Tak a můžete se přidat. Dáte. Já to pevně stopnu. Se podívám, jak je to tam s tím. S tím sázením. Tak. Měl by to být vykřičník bet a částku, kolik to vám tam určitě ukázalo. Tak. A to je... Maximálně 100. Vykřičník bet, 10 a 3. A můžete vsadit. Kolik chcete vsadit, minimální částka je vsazení 2. A to je vykřičník bet a... Nevím, jestli to tam to. Já se podívám, jestli se tam přihlásíte. Teď to dejte znova. Já to tam taky dám.
se podívám. Je to tam furt, ale nechce házet, kurňa. Já jsem tohle dlouho nedělal. Já tam musím zjistit, jak to tam... Jestli jim letím. A když tak chvilku vydržte, já supnu hru. Aby nám to neto, tak. A jdu se podívat na tohle. Já už jsem to jednou spouštěl, ale... Já prostě... Tam... Ejho... 10... Nevím, proč mi toto... Tak, teď. Co tam píše? Dobrá, minimálně bet 2 a 100. Většiný bet jde a to. Takže, většiný bet. Nabouráme dvakrát a vsadím stovku. Tak, teď už by to tam mělo být. Jo. Musíte dát vykřičník bet. Teď kolikrát nabourám, je tam 1 až 5 a vsadit částku od 2 do 100. Teď už to bude fungovat, tak už to můžete dát. Spustíme to. Je to na minutu teďka daný, takže můžete vsázet. Vidím, že tady jeden seděl na že 3x, co jsem byl já. 4x, jo, pane. Jo, je to tam. Je to tam. 3x, jo. Sadíš, jo, tak jo. Už tam krásně všechno vidím. Jo, a ide je 0 a 4, takže pokud chcete, že nabourám 3x, tak ide je 2, ale já to teprve zkouším, takže prvně to uděláme takhle. Takže, ty jsi vsadil, že nabourám 4x, oxy 5x, jo? Nebo to vyresetujeme a uděláme znova. Ať v tom je pořádek. Tak, betting. Já to stopnu. A uděláme to, jak to má být. Takže, tohle to všechno smažem. Dáme reset. Ano. Reset. Tak. A uděláme to, jak to má. Tak, 0. Že nenabourám vůbec. Jednička, že nabourám jednou, dvojka 2x, trojka 3x, 4 4x, 5x a dáme ještě 6x a to je. Tak, 2 až 100 a teď už to půjde. Pardon, že to to, ale já jsem tam blbos udělal, protože teďka to ukazuje správně. 0, 0. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Takže já vsadím. Já nabourám jenom 2x, já si tam myslím. Teď už by to mělo být všechno v OK. Omlouvám se za to, ale já jsem tam dělal chyby, takže... Toho jsem nedělal bettings, takže... Tak jo, mám to tam 2x. Omlouvám se za to, když tak dejte ještě jednou, já se za to omlouvám, ale chtěl jsem to, ať to je pořádně a je to daný tak, jak to chci, je 0 je 0, 1 je 1, 2 2, takže jim to bylo špatně. 4x že nabourám, jo, ty krása, to snad ne, jo, už to vidím,
to vidím. Takže já jdu a jdeme na to. Tak. Třikrát, čtyřikrát, já dvakrát, jo? Takže ještě chviličku necháme. Ještě tak minutu necháme na to. A já to stopnem. Uvidíme. Nás tři, kdo vyhraje. Stop. Tak. A my jdeme na to. Teď je to uzavřený a jdeme kolikrát nabourat. Já si zapálím cigára. Tak jdeme na nohry. Jedna, jo. Já se vím, jestli tam vlezu, ty vole. Vle, já jdu blbě. To až pojedeme na tu planetárium. Hej, tak... potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí. Už se chystáme zavírat. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izáku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůn nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zaútočili, tak se chystají udržet na Vinciho. To není dobré. Vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Izáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal. Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. Tak jo.
Ty krás. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Jo, haló? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Carlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. To se mi nelíbí. Teďka všechno skončí, takže teďka kolikrát nabourám, že jde do planetária. A jo, on mě tam odveze ten vlastně. Tak smluva. Pane Skalete, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned! A tohle je... Tohle je náš přítel. Pan Chu. Tak jo, co se sakra děje? O co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ty budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henrymu, že jo? Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekali? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek komise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Karlo Falcone nemá spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance. Tak jo. Jsem na nějaké pěkné auto. To je to vypadá pěkně. A stojí u toho policajt, no super. Aha.
Tak jo. Jdem na to observatoř. Tak jo. Tak. Kousek. Dvakrát. Pronásledujeme pachatele nehody. Ale... Rozumím. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Potvrzuju. Ale to je na potřetí. Třikrát, no. Tak jo. Prdele! Čtyři, čtyři. Kde? Takže to stopnem. Takže jsme dojeli a dosadil čtyřikrát. Zasadil čtyřikrát. Rozumíme. Teď? Ok, 155 na bojičku. Čtyřikrát, že jsem naboural. Takže... jsi vyhrál. Takže gratuluju. nebudu teďka pouštět písničku při té hře. Až budu hrát třeba Team Fight, takže možná to spustím, ale teďka nazdar, určitě ne. Hej, Vito, šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. Ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš. Tak jo. Teďka to bude hodně krutý. Tady je mokro. Oh.
Au. Vole, to ty byla. Svěřoval. Pepečku. Myslíš, že mě jen tak zabijete, jo? To víš, že jo? Kreténi. Koukej na mě, pepečky. Se netrefíš ani do stodoly. Bojím, bojím. A to dále. Máte vy debilové. Bojím, bojím, oni půjdou tady tudy určitě. Ou. Vole. Tak vylez, no. Čučíš, jo? Vylez. No nevyleze, prostě. A to je to těžký, viď, vole. On je tam na ty zice určitě. Sam ty debile. A máš to za sebou, vole. Jo, on je nahoře vlastně, já jsem to zapomněl. On je na tom vrchu. Nahoře. Hoda, to byla. Tak. Spadlo ti tělo, vole. A kurva. Jo. Debilové. Museli tam líst. Museli. Teď to půjdu úplně odznova, ne? Všechno. No, to víš, že jo, ty vole. Debilové. Já vás postřílím, kreténi. Počkáme, vezmeme si bouchačku, přibijeme ji a pak je pokropíme. Ještě jenom přebíjem. Jdem brokádu.
Páči. Jsme napsal do chatu a já jsem teďka nedával pozor. Děláš prdá. Tamhle nahoře. Intelligent. Ne, nemám bouchačku. Oni půjdou sem, ty volové. Už jsem na to přišel já. Co tam je za to vzítku? Jsem dolů, že jo? Já se bojím. Hajzové, už mi serete. Nahoru, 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 nahoru. Aj, půjdou za mnou. Oh.
Zábojuj, jo? Jsi až prdata. Cokoliv za chvilku chcípnu, jo? Nemyslím si. A do prdala. Medikej tam! Prostě říkám. Pojď ty hajda, ty půjdeš. Kuku! A je klid. Zbíráme zbraně, přibijem. A jdou další dva. Ale zase půjdou, jestli nepůjdou další. Ty krávo, a do prdele. Nechce jít. Jsem byl nějaký samopal. A už jsem sebral, super. Hurá! A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli, Vito? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít?
ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí, že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, vy to. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Jo, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, vy to. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrt Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vy to. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to. Dva. Hned! Bude z tebe mrtko, hajzle! Jdu na to! Líp to neumíš? Další Satra práce, co hrobaře! Zapte někdo, ty hlava! Ní sebou! Tebe bych nechtěl nasat! Ty debile, nemáš šanci! Nemůžeš je všechny zabít! Se spadl zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu do tvojí mrtvoli. No tak na ně! Jsou jen dva! A? Ve ty tvý chlapy museli něco umět, víš, ty debila. Co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zem. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Jdi do hajzlu. Buzeranty. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody.
Tak, to by byl konec Mafie 2. Konec Mafie 2. Takže, já to teďka na chvilku vypnu, skočím si pro nějaký pití do obchodu a zítra by se rozjeli Mafii 1. Takže, tak. Dneska budu ještě hrát něco jiného. A zítra bychom se pustili na Mafii 1. A měj se, Oxy, díky, že jsi mě sledoval a měj se, čau čau. Tak. Dobrý. Říkám Mafie 2, takže já se s váma na chvilku rozloučím, uvidíme se tak za půl hodiny a budu editovat v armě. Takže se zatím mějte se krásně a tak za půl hodiny se uvidíme, takže čau čau.